Takže dobrý den, nebo spíš dobrý večer možná už vzhledem k té hodině. Já se pokusím tady stručně představit tu problematiku dluhů, včetně toho, jakými způsoby dluh vzniká a jak se řeší s tím, že potom ta různá jiná řešení přenechám kampaně asi na mě naváže. Na mě naváže Tomáš. Tak já jsem měla původně prezentaci, ale vzhledem k tomu, že techniku tady dneska nemáme, tak budu muset část té tabulky ne přečíst, ale tak nějak řekněme interpretovat. Já jsem si připravila tabulku 20 nejvíce zadlužených zemí světa podle metodiky Mezinárodního měnového fondu. To se to taky dá počítat různými způsoby. No a kdybyste porovnávali tu top 20, řekněme v současné době, potom v minulosti, v nějakém odstupu 5 let, tak zjistit, že tam došlo k velké řadě změn a že se velmi silně posílila v tom negativním slova smyslu pozice vyspělých zemí. Dneska mezi ty nejzadluženější země patří země vyspělé. Hned na tom prvním místě s velkým odstupem bezprecedentně trůní Japonsko, které má veřejný dluh 236% HDP, což je skutečně úroveň téměř nepředstavitelná. Na druhém místě je to nešťastný Řecko, o kterém tady byla minule řeč, 170%, ale najdeme tam i další vyspělé země, jako je Itálie, Irsko samozřejmě. Najdeme tam Spojené státy přes 100% podle metodiky MMF, ale vysoké zadlužení koneckonců také u Francie, Velké Británie a Spolková republika Německo, která bývá velmi často vydávána za vzor, je dneska na nějakých 84% HDP. Česká republika má vůči Německu zhruba poloviční úroveň, pokud tady hovoříme o zadlužení. Takže tady se nám děje něco, co se pokusím osvětlit, co vede k tomu, že dluh celkově stoupá, a to komplexně, ale je dominantní u právě vyspělých zemí, což, jak se ukážeme později, teda není žádná náhoda. Tak, ale tady musím se pořádně podívat do svých podkladů, abych se mohla podívat, co mám další. Jak ten veřejný dluh vzniká? Někdy ten vznik veřejného dluhu je obestřen řadou tajemství, ale většinou to příliš velká tajemství nejsou. Řekněme, že je tady několik hlavních důvodů, proč se začne kumulovat veřejný dluh. Ten první z nich je, že ta vláda dané země hospodaří s deficity a ty potom se kumulují a vytvářejí ten celkový veřejný dluh. Když nicméně hovoříme o těch deficitech, tak je vždycky velice důležité provést analýzu u každé konkrétní země a podívat se jak na tu stranu příjmovou, tak na tu stranu výdajovou. Možná jste o tom hovořili minule, ta současná veřejná debata je celkově nakloněna tomu říkat, že vždycky je problém na straně výdajů. To znamená, že si někdo žil nad poměry a že jsou jako sociální výdaje příliš velké a tak dále, což málo kdy bývá pravda. U většiny vyspělých zemí ten zásadní problém je na straně příjmů. To znamená, jejich neochoty nebo neschopnosti vybírat daně od subjektů, které se tomu umí velmi dobře vyhnout, což jsou tedy jak bohatí jednotlivci, ale tak především firmy. To jejich daňové zatížení v tom vyspělém světě prošlo v těch posledních 15 letech skutečně dramatickým snížením. Využívají k tomu řadu různých metod, o kterých asi pohovoří spíš Tomáš, především tedy vnitropodnikové ceny a možnost útěku do daňových rájů. A to se samozřejmě nutně na tom hospodaření státu musí projevit. Máme nicméně i vyspělé země, které mají výdajovou zátěž, to jsou typicky třeba Spojené státy a výdaje spjaté s vedením válek, které pak už jim nepředstavují jaksi
ty přínosy, o kterých asi bylo uvažováno. Speciální typ výdajů je potom spjat s penzijními reformami, to znamená se situací, kdy stát zprivatizuje část penzijního zajištění, ale ještě jakoby dobíhají ty důchody v tom starém systému. To se velmi silně projevilo ve veřejných financích Chile a nebo Argentiny, tam to byl jeden z těch faktorů, který přispěl k té argentinské krizi. Ten druhý zásadní důvod, proč vzniká deficit, respektive proč se pak kumuluje v nějaký veřejný dluh, je situace, kdy stát zachraňuje soukromý sektor. Což z hlediska ekonomických dějin není nějak výjimečné, i když to možná tak vypadá. A nejčastěji se hovoří o takzvaném bailoutu, neboli o záchranných balíčcích, které se v těch minulých letech týkaly převážně finančního sektoru. Velmi dobře tohle můžeme pozorovat v případě Irska, které bylo dlouhodobě zemí s velmi nízkým veřejným dluhem, často dokonce mělo přebytek, ale záchrana velkého finančního sektoru irského vlastně vedla k tomu, že Irsko dneska patří mezi nejzadluženější země a podle metodiky MMF, tady najdu ty čísla, má nějakých 118% HDP. To znamená, potom jakmile to naskočí, jakoby, tak ten růst už je velmi rychlý, což je samozřejmě dáno mimo jiné, už taky je Jiří uvedl, nárůstem těch úrokových sazeb. Tak, co to je ta dluhová krize, o které se tak často hovoří? Dluhová krize se může týkat různých subjektů, ale v té současné době se nejčastěji hovoří o takzvané sovereign debt crisis, neboli o dluhové krizi projevující se u suveréna, tedy u státu, což je situace, která je neřešitelná, ale samozřejmě má svá specifika. O té dluhové krizi vlastně hovoříme tehdy, když ten nárůst nákladů na financování dluhu, tedy té úrokové sazby, překračuje růst hrubého domácího produktu, to znamená, ta země se dostává do nějaké dluhové pasti. Ta úroková sazba je ovlivněna velkou řadou různých faktorů, patří mezi ně samozřejmě i vliv ratingových agentur a celkově riziková prémie. Tady ten trh se vyvíjí poměrně velmi volatilně, skokově, nebo spíše šokově. To znamená, že i ty země, které byly považovány za řekněme bezpečné nebo relativně bezpečné, mohou skočit v té úrokové sazbě. A ten dluh v tu chvíli se stává neufinancovatelný. Z toho plyne jedno pravidlo, které ještě jednou zmíním, protože je velice důležité, a sice to, že je vždycky lepší dlužit sami sobě. To znamená, že vždy je lepší, když už to musí být, mít ten dluh jaksi ve vlastních rukou, nikoliv mít zahraniční věřitele. Velice důležitou roli v té dluhové problematice dlouhodobě sehrává Mezinárodní měnový fond, který, jak jsem měla uvědomovat té prezentaci, kterou ale nevidíte, tak nějak sehrával takovou tu roli, já tomu říkám, strašidlo poslední instance, to znamená MMF jako takový faktor, kterým se vyhrožuje, že když teda budete zlobit a nebudete osekávat ty výdaje, tak přijde MMF a ten vám ukáže. Nicméně v těch posledních, spíše měsících, dochází k určitému menšímu přehodnocování té pozice. Určitý vliv podle mě má i to, že šéfkou MMF se stala žena, Christine Lagarde, a že se konečně objevily dosti jednoznačné studie, které ukazují, že především tady hovoříme o té evropské dluhové krizi, že ta tendence škrtat za každou cenu vede jenom do takzvané smrtící spirály. To je typické právě u toho Řecka, kdy ty značné škrty velmi razantně zpomalí ekonomiku. Řecko je dneska v recesi už šestým rokem, aby jsme si uvědomili tu hloubku a závažnost.
a samozřejmě má to i jaksi odpovídající míry nezaměstnanosti, sociální bídy a podobně. A tím, jak se tedy ta ekonomika dále propadá, tak se vybere i méně na daních, a to jde pořád dokola. Ale ještě navíc k tomu, jak ta ekonomika klesá, tak když se dluh měří poměrem tedy k tomu HDP, tak ten poměr roste. To znamená, že ta situace se nejen opticky, ale i reálně zhoršuje. U toho Řecka je to příklad par excellence, protože už došlo k takzvanému haircutu, neboli tedy snížení části toho dluhu, a přesto dneska je Řecko na nějakých 170% k HDP, takže jako bude velice rádo, když se vůbec podaří ten dluh zastabilizovat na takhle obrovské úrovni. Takže ta smrtící spirála je velice závažné téma, které se může objevit u kterékoliv země. Ještě bych možná upozornila na jednu odbornou debatu, která se teď rozvinula opravdu v posledních týdnech. Je to debata o studii dvou harvardských ekonomů, Reinhardtové a Rogoffa, která tvrdila, že existuje určitá hranice, 90% veřejného dluhu HDP, která je jaksi zlomová a poníž ta ekonomika začne tedy klesat. To znamená, byl zde stanoven určitý vztah mezi veřejným dluhem a mezi budoucím růstem HDP. Nicméně se právě v těch posledních týdnech objevily revize téhle studie s tím, že ta situace není tak jednoznačná. Skutečně ten svět není úplně takhle snadný, je poměrně důležité, komu dlužíte, za jakých podmínek, jaký máte prostor pro manévrovací hospodářskou politiku a podobně. To znamená, shrnout to asi do jednoho všeobecného pravidla dost dobře není možné. Mluvím o tom hlavně proto, že ta studie Reinhardtova a Rogoffa měla obrovský politický ohlas. A do značné míry právě tahle studie sloužila ospravedlnění těch škrtů, odborně tady té zvané fiskální konsolidace, která se dneska provádí víceméně po celé Evropě. Takže ten politický dopad byl velmi, velmi silný a právě proto se o to vede takový silný spor. Tak. Možná ještě jedna poznámka k MMF. Z dějin Mezinárodního měnového fondu známe jednu zemi, aspoň tedy já znám jenom jednu, která se MMF postavila a snažila se, nakonec jí to podařilo, restrukturalizovat si svůj dluh, veřejný dluh sama, to znamená bez toho tlaku těch věřitelů, což byly většinou ty západní banky, a to je Argentina. Ten argentinský případ, kdy tedy za prezidentování Nestora Kirchnera se jí podařilo se vyvázat z vlivu MMF, je velmi, velmi silný. Jaké nám z toho všeho úplně poučení, když se podíváme na to, co s tím dluhem dělat, jestli se s ním vůbec něco dá dělat? Obecně můžeme říct zhruba nějaký dvě, tři základní teze. Za prvé, s různými zeměmi se jedná různě. Je to velmi odlišné, když jste země jako Japonsko, která má dluh, který bez přehánění řeknu je naprosto nesplatitelný, ale nějakých 95 nebo kolik procent toho dluhu veřejného je drženo japonskými subjekty. Pak samozřejmě ten tlak je mnohem menší, než když máte zahraniční věřitele. Ti jsou nemilosrdní, znamená, ty absolutně nezajímá, co se stane s tou zemí. Takže s různými zeměmi se zachází různě a velikost dluhu bývá rovněž interpretována různými způsoby, takže to měřítko jakoby není jedno jako pro všechny stejné, to rozhodně neplatí. Jakými způsoby se ten dluh kryje, ještě možná na vysvětlení, tak obecně tady máme přístup, který třeba v České republice je zakázán. Říká se mu monetizace dluhu, tedy situace, kdy ten dluh je kryt emisí, novou emisí té centrální banky. To je přístup, který by za normálních okolností asi vedl k vyšší inflaci. Typickým případem je Výmarská republika ve 20. letech. Nicméně jsou země, které toto provozují zcela běžně.
například Spojené státy, protože mají naprosto jiné podmínky pro hospodářskou politiku, mají jiný manévrovací prostor kvůli postavení amerického dolaru. No, a potom je ta nejčastější metoda, to je samozřejmě metoda emise dluhopisů, které se pak nabízejí jak teda zahraničním, tak domácím věřitelům. To domácí je bezesporu vždycky lepší, už pragmaticky nemáte tam řadu dalších rizik, nicméně vždycky to představuje určitou formu přerozdělování, a to většinou přerozdělování ze zvola nahoru, nikoli z nahoru jakoby dolů. Jo. Takže spíš jakoby, potom je to koncentrování jakoby majetku v několika třeba málo rukou. Tak, jak se toho dluhu zbavit? No, obecně máme zase několik cest, co s tím. Tak jedna samozřejmě vysoká inflace, což bych úplně nedoporučovala, nicméně jako je potřeba to zmínit, to znamená vláda, třeba s centrální bankou, vyvolají vysokou inflaci a tím pádem jako by ta inflace začne požírat ten dluh. To je samozřejmě možná cesta, i když, jak říkám, má teda svá značná rizika, asi není úplně optimální. Druhá možnost je taková ta klasická, že splácíte ty úroky, to znamená, že tahle situace vyžaduje takovou tu pěknou ekonomickou situaci, která dneska už se moc nevyskytuje. To znamená, že ekonomika by měla růst rychleji, než jsou, jsou ty úrokové sazby. Abyste nebyli v té dluhové pasti. Samozřejmě v situaci, kdy řada zemí je v recesi nebo má velice slabý růst, tak po nich nemůžete chtít, aby prostě měli úrokový sazby 6-7 a třeba víc procent s tou rizikovou prémií. Zprve chtít to můžete, ale v tu chvíli samozřejmě začíná výprodej. To je výprodej té země vůči těm věřitelům. No, vy prodáváte to, co ta země vytvoří. S tím souvisí ještě další metoda, na kterou hodně tlačil Mezinárodní měnový fond v těch minulých letech, a to je výprodej národního bohatství. To znamená, v situaci vysokého zadlužení se tlačilo na to, aby ta země něco zprivatizovala. Klasicky to byly takové ty národní poklady, které se potom prodávaly ve výprodeji téměř za babku. Typicky to byl tlak na tu Argentinu, ale i konec konců na Brazílii. Velmi dobře to bylo pozorovatelné v krizi v jihovýchodní Asii, třeba u té Jižní Koreji, která si pěstovala ty své národní šampiony, a když se tedy ocitla v roce 98 v problémech, tak ten MMF tlačil k tomu, aby je prodala ku podivu právě americkým firmám, že? Tak, potom je metoda, o které v poslední době hovoří Krugman, to je rolování dluhu, rollover. To je tedy situace, když vám jakoby dojedou, vyprší jedny dluhopisy, vydáte na to další a tímhle tím způsobem jakoby ten dluh rolujete před sebou. Vlastně se předpokládá jenom, že budete splácet ty úroky, ale dneska není řada zemí schopná ani ty úroky splácet. Krugman vyvolal hotovou bouři, ale on vlastně řekl totéž, co kdysi u nás Jiří Paroubek, to znamená, že ty dluhy se neplatí, to znamená, že si je rolují před sebou, ale že ta částka se nesplácí. Ale říkám, je tady velmi odlišný přístup k různým zemím, jinak je to u Spojených států a jinak to je u Řecka. Potom je samozřejmě otázka restrukturalizace dluhu, jednání s věřiteli, odmítnutí dluhu, otázka auditu, jak ten dluh vznikl, a to asi bude spíš pro Tomáše, který o tom bude hovořit, na částce potom různě může odepisovat, nastupu jednání s těmi věřiteli, více či méně příjemná a podobně. Takže to jsou, řekněme, zhruba takové ty hlavní možnosti. Na závěr bych řekla asi to, že dluh obecně je něco, na čem ten současný systém stojí. To znamená, je to jedna ze základních charakteristik globálního kapitalismu. To za prvé. Za druhé, to, že je tady dneska tak obrovský tlak na to, aby ty dluhy se začaly splácet, což jako jindy byly taky vysoké zadlužení. Když se podíváte třeba na jaksi Velkou Británii po druhé světové válce, nebo ještě když to jaksi bylo to impérium, nad kterým slunce nezapadalo, tak měla nějaký dluh 250% HDP, ale nikoho to moc nevzrušovalo. To znamená, ten současný tlak na to, aby se ten dluh splácel, znamená, že ti věřitelé jaksi chtějí svůj libru masa, a rychle.
A to podle mého názoru tedy znamená, že si uvědomují, že v té světové ekonomice dochází k nějakým zásadním změnám, k nějakým zásadním mocenským posunům a chtějí dostat to svoje, dokud to ještě jde. Proto ten velmi rychlý tlak. Dluh je nástroj moci finanční elity a je to tedy, jak jsem říkala, taková ta cesta do otroctví. Jedním z těch základních nástrojů nebo možností, jak se tomu vyhnout, je samozřejmě trvat na zabezpečení zdrojů. To znamená, to, co dneska eminentně potřebujeme, je obnovit fiskální kapacitu státu. To znamená situaci, aby stát byl fiskálním suverénem na svém území, takže si mohl stanovovat nejenom daně, ale taky vybírat hlavně. A v řadě případů proto ale bude potřebovat mezinárodní spolupráci. Dám jeden, dva pěkné příklady. Za měsíc se bude jednat v rámci G20 o daňových rájích. Je tady poměrně silný tlak na to, aby se s tím konečně začalo něco dělat. Už jste tady hovořili určitě o tom, že v těch daňových rájích je nějakých 32 bilionů dolarů, což je polovina světového HDP. Takže ta jejich schopnost oslabovat ty ekonomiky je obrovská. Ty daňové ráje vlastně nejsou ničím jiným než škodnou v systému. To je škodná. A buď teda zničíte škodnou, nebo škodná zničí vás. Že? Takže to je první krok, který je potřeba dělat. A druhý je s tím úzce svázaný problém těch vnitrofiremních cen. To znamená situace, kdy nadnárodní firmy za umělé ceny si navzájem matka, dcery různě prodávají zboží a tím si prostě vytváří zisky někde a jinde zase uměle vytváří ztráty. A tady vznikla iniciativa tří ministrů financí, Francie, Velká Británie, Německo, které teda chtějí aspoň v rámci Evropské unie nějaká pravidla. Takže je tady určitý posun nebo naděje k lepšímu, nicméně je to stále poměrně nedokonalé a hlavně velmi dlouho ty státy si tu situaci nechaly líbit. Takže ta jejich obrana přichází hodně pozdě a samozřejmě to zvládnutí té dluhové krize mimo jiné, jo, každá země je trošku jiná, ale mimo jiné hodně závisí na tom, jestli se podaří obnovit tu fiskální kapacitu státu, alespoň tedy třeba na nějakém širším, když už ne globálním území. Tak a já mám a nakonec tady citát Davida Graebera, který napsal tlustou knihu Dluh, kterou možná máte doma o historii a má tam určitý jakoby i filozofický přesah, takže vám přečtu jeden citát, který se mi hrozně líbí. Myslím, že skvěle vystihuje právě to, že dluh funguje nejen u státu, ale i u domácností. Skutečně jako ta cesta do otroctví. Tak, David Graeber říká, bohatí byli vždy schopni neobyčejných skutků velkorysosti a odpuštění, když jednali mezi sebou. Absolutní mravnost dluhu platí jen pro nás obyčejné smrtelníky. Protože to je ten nejlepší prostředek, který byl kdy objeven, jak se vypořádat se situací obrovské nerovnosti a udělat to tak, aby se zdálo, že oběti jsou viníky. Díky za pozornost.